Čaues, ahoj! Čau! Vítáme vás u dalšího videa, protože minulý DIY se docela líbilo, tak jsem se rozhodl. Nebo jsme se rozhodli, to ono většinou to je tak, že já rozhodnu, co vyrobíme a Chiquita to vyrobí. Takže dneska Chiquita vyrobí a vy si to můžete vyrobit s náma věci ze Simpsonů. Ano, dáme si Simpsonovi, dámy a pánové. Já ho mám tady na špejli a pozor! Homer Simpson! Vidíte ho všichni? Yes! Dneska to bude práce s detailama, jo? Protože tyhle ty věcičky jsou hodně malinký. Musíme to tady doobtáhnout. Trošičku se nám to smazalo. Nicméně máme takhle Homera Simpsona a je to samozřejmě jako takový to vajíčko z Kinder vajíčka, že jo? Co dneska budeme potřebovat? Kinder vajíčka, pidlo, případně hlavně barvy, převážně bílou, na oči, centropen, špejle a temnou pistoli. A na poslední řadě štětec. Takže dámy a pánové, jdeme na to! Rozbalíme si Kinder jaje! Mimochodem, takhle se to jmenuje v Chorvatsku, Kinder jaje. Ne, to je Kinder Joy vlastně v Chorvatsku, že jo? No. Kinder jaje. Má to dvě výhody, to... Paráda! Jsi mě předběhla! Má to dvě výhody, že si můžete pořídit Kinder vajíčka, jo? Jednak si z nich uděláte něco pěknýho a jednak si u tohohle vytváření pěkně zamlsáte. A ještě k tomu dostanete hračku. Přesně tak, Ježíš Mariano, jo? Co tam máme? Jo, hračky! Hele, do prdele! Máš nějaký tmavý? Tak tohle je ale zrada. Přičmoudlej. Bude jako celkem rozdíl. No tak ta nejčernější bude Maggie prostě, no. Mm-hmm. Dejme tomu, že si ji třeba Marge udělala s Apuem. Já mám hrocho. Luxusního krokodýla. Tady je autíčko. To je vozík do zoo. Vozík do zoo. No, tak to já se skládám. Já... Mimoň! Ale jak to patří? Ten je nějaký jetej. Vzhledem k tomu, že tyhle hračky pro dnešek nejsou až tak podstatný, tak pokročme dál, co vy na to. To je kravinka. První, co jsme udělali, že jsme nalepili, můžu to vzít do ruky? No, tohle to vem, tohle druhou. A že jsme nalepili tavnou pistolí na špejle ty vajíčka, jasný? A to z toho důvodu, aby jsme to potom mohli třeba zapíchnout do kytky. No, abych udělala první ty vlasy asi, ne? Marginy. Tak, začínáme teda vlasama, takže Nikča se postará o vlasy Marge, protože to je trošičku složitější. A já si tady zatím načrtnu vlasy na Barta, Lízu a Maggie. Aha, trošku to pálí. Jak je vidět? Každý máme talent na něco jiného. Já umím hovno, ale aspoň to okecám. A ty jsi zase šikovná. Nakonec, protože se nám vlasy z vaty moc nepodařily, nevypadalo to až tak dobře, tak je Nikča vytvarovala z alobalu. To už vypadá o něco líp. Máme prostě skoro hotovou Marge. Vlasy pro Lízu musíme, jo, a Maggie vlastně, že jo, protože oni mají obě dvě takovou tu hvězdičku, tak ty musíme takhle pečlivě vystříhat z papíru. Já je stříhám, Chiquita je tam lepí, zkrátka spolupráce ve dvou vždycky funguje nejlíp, takže pokud chcete vytvářet DIY, tak si k tomu někoho přizvěte. Tady to ukáž našim divákům, co s náma teďko tvořej. Tak takhle prosím bude vypadat Líza, jo. Je to jako samozřejmě zatím přípravná fáze. Zase jsme o kousek pokročili, protože základ je namalovat ty vlasy na tu barvu. Možná jsme mohli vzít žlutý barevný papír a bylo by to o něco jednodušší, ale to nevadí, my si kreslíme. Takhle to je více barevný. Přesně tak, takhle je to takový zajímavější a náročnější. Simpsonovi necháváme zatím uschnout a hned po uschnutí na ně začneme malovat obličeje. A Nikčo, o co ty se teď pokoušíš? No, udělat Maggie mašličku.
Mašličku. Jo, do vlasů. Tak Maggie dostane i mašličku do vlasů. Z čeho bude? Zkusím stavný pistole, ale... Aha, dobře. A na stole, jo? To je jo. Rozumný? Asi jo. Mhm, tak jo. Dámy a pánové, máme hotovo. Dnešní DIY končí a my vám teď ukážeme, co jsme vlastně vyrobili. Začneme od nejmenšího. Tady máme Maggie, podívejte se na to. Protože jsme chtěli být ještě hodně tvůrčí, tak jsme jejich špejle nabarvili na barvu těch šatů, který jako nosej. No a Maggie je celá v modrým, v modrý kombinéze, nebo co to je? Dupačky. Dupačky, takže Maggie je celá modrá i s dudlíčkem, no Maggie je prostě nádherná. Koho tady máme dál? Vememe si třeba Marjorie. Marč je obrovská, ty vlasy jsou takhle udělaný, nakonec teda z alobalu, jak jsme říkali, dole má korále červený. Marč má samozřejmě zelenou špejli, jakožto její zelený šaty. A další, to je totiž Líza v červených šatičkách samozřejmě. Homera už jste viděli na začátku, Homer vypadá prostě fantasticky. Bílý tričko, modrý kalhoty. A tady už je můj nejoblíbenější ze Simpsonů, Bart. Kompletní Simpsonovic rodinka, naše taky. Děkuju Čikítě za pomoc a děkuju vám, že jste tohle video dokoukali až sem. Pokud si někdo chcete tyhle ty srandičky vyrobit na výzdobu taky, tak určitě dejte like a my tak poznáme, že se podle toho videa třeba řídíte. Určitě mi na Instagram, což je tenhle, napište nebo vyfoťte svoje výtvory, budu se na to moc těšit a nezapomeňte dát odběr. Čau, ahoj!